Nejúžasnější den tvýho života? Když jsem se rozhodla, že budu roková hvězda. Co si myslíš o očkování proti koronaviru? Myslím si, že je to skvělá věc a doporučuji. Nejzásadnější vystoupení tvého života? Asi s Janáčkovou filharmonií, když mi bylo 13, změnilo mi to život. Kde se vidíš za 5 let? A jako kvalitní profesionál. Čím ti učaroval tvůj manžel? Tak na první dobrou tím, jak vypadá. Kdo si myslí, že by byl nejlepší ministr zdravotnictví v téhle republice? Myslím si, že ministři jsou tak dobří jako jejich vedení, takže otázka by měla být spíš, co je za problém s naším vedením, že neudrží dobré ministry. Za co nejvíc utrácíš? Za jídlo. Tvůj hudební vzor? Itzhak Perlman a Jacqueline Dupré. Co ti COVID dal a co vzal? Dal mi pevnější pouta s mými přáteli a vzal mi smysl života. Čím tě naposledy rozesmál tvůj pes? Tím, že začal pouštět tolik chlupů, že stačilo na něj jenom sáhnout a měla jsem kožich v ruce. Nejotravnější otázka novinářů? Jak jste začala hrát na violončelo? Vysněný vůz? Ford Mustang Shelby GT 350 koní. Nejlepší rada tvojí maminky? Zkušenosti jsou nepřenosné. Jak si nejlépe udržet pozornost dítěte při učení? Zeptat se ho, jak to vidí on a jak by si to napsal ty poznámky sám. Na co by si se zeptala ty mě? Proč se dává pozornost lidem, kteří objektivně nemají za sebou vlastně žádné zajímavé zkušenosti a podobně? Možná proto, že se třeba vyspali s někým slavným.